proti rasismu. Naše linky, já jenom tady zvládá další výzoky. Tak kdyby nám bylo jasný, bude to na tvojí oprávění. Počuli jsme na tyto baronky a do větší tři nechtarý storky. Já se tě, co se stalo, co se ti hlavě, to mi nikdo, a teď si asi, co se stalo, co se ti hlavě, to mi nikdo, a teď si asi, co se stalo, co se ti hlavě, to mi nikdo, a teď si asi, co se stalo, co se ti hlavě, to mi nikdo, a teď si asi, co se stalo, co se ti hlavě, to mi nikdo, a teď si asi, co se stalo, co se ti hlavě, to mi nikdo, a teď si asi, co se stalo, co se ti hlavě, to mi nikdo, a teď si asi, co se stalo, co se ti hlavě, to mi nikdo, a teď si asi, co se stalo, co se ti hlavě, to mi nikdo, a teď si asi, co se stalo, co se ti hlavě, to mi nikdo, a teď si asi, co se stalo, co se ti hlavě, to mi nikdo, a teď si asi, co se stalo, co se ti hlavě, to mi nikdo, a teď si asi, co se stalo, co se ti hlavě, to mi